Jo, cvrček se být geek of the web, tak nečekej a hlas mu dej. V popisku videa je odkaz na jeho channel, a tak mu běž dát hlas. V popisku videa je odkaz na Kingdo Web, tak mu koukej dát hlas. Jo, cvrček chce být geek of the web, tak nečekej a hlas mu dej.